vás vítám u 3. vlogmasu. Včera jsem moc nenatáčela, protože jsme fakt nic nedělali. My jsme pak šli akorát na poštu a to jsem ani netočila. Prostě jsme šli pro balíček, přišel mi dárek pro přítele, to vám ani nemůžu ukázat. A šli jsme domů. Doma jsme prostě koukali na pohádky, hráli jsme si, nic zajímavého, a aby prostě bylo video jenom o tom, jak se hrajeme s dětma, mi to přijde takový zbytečný. Dneska asi taky nic moc nebudem dělat, uvidíme, ale chci vařit květákovou polívku a zapomněla jsem si vyndat kuře, ale tak ho vyndám dneska a udělám to až zítra. Budu dělat pečený kuře a bramborový knedlíky. Tak to bych vám taky natočila nějak, no uvidíme, jak to všechno budu stíhat. My si jdeme dát snídaní. Asi jim namažu chlebík, vůbec nevím. Už napiš mi na nohy. Fakt jsem dneska úplně rozbitá, vůbec se mi nechce nic, nejradši bych si šla ještě lehnout. Že to nejde s nima. Kde jsou ty časy, kdy byla ještě miminka, já jsem třeba spala do 1. Že prostě se mi nakrmila, že jo, položila jsme zpátky do posílky a spali jsme. To je Matyášek. Matyáši. Pa. Ne, dobře. Jdeme, hele. Zavři to. Dělej, nesmí se. Tak. Šikulka. Tak pojď ke mně, pojď. Pojď. Ty jsi šikovný kluk. Ty jsi šikulka. Jdeme snídat. Takže já jdu klukům dělat chlebík, namazat. Tak. Co to je? Téhle, sladoučky, ochutnej. Já bych ti jednu sněhu nedala přeci. No vidíš, jak papa. Dobrý, pačulko. Jo, to ještě papáš, klid. Ne, už ne. Jak je to sladký, tak to můžu. Tak je to dobrý. Ani s Matyáškem, no, furt jako bojujeme s papáním. Páťa ten sní úplně všechno. Snad jednou jsem zažila, že mu nechutnal losos. Ani teda Matyášovi, ale Patrik ho nechtěl vůbec. Úplně jsem mu zvedla žaludek a to je snad první, jako. Jinak všechno, co jsem mu kdy dala ochutnat, tak vždycky. A Maty ten je takový, že prostě to ochutná. Ani to jakoby nechce ochutnat, takže mu to musíte dát jako na rty, aby to jako olíz. No a pak jako se rozmýšlí, jestli mu to chutná nebo nechutná. A spíš mu to nechutná. Takže, co on má rád třeba polívky, takže je polívkový. Takže se jmenuje dělala kuřecí vývar s nudlama, ten má hodně rád. A nedal si. Takže prostě to je jak ty. Ještě. Ty jsi šikovný. A když je to sladký, tak to má rád. Minule jsem dala borůvkový knedlíky, tak to papal. Nebo právě také chlebík s marmeládou, nebo jogurty přes snídávky. A ta svíčka vám taky chutnala, jak jsem dělala. Akorát pak včera nechtěli teda, proto jsem to ani netočila dál. Nebo předevčírem vlastně, předevčírem.
Kam s tím jedeš? Já teď se potřebuješ dostat tam, aby si mohla jet na druhou stranu. Ne, Petka, aha. Jo. No co děláš? Opatrně. No dosti se nedostaneš, miláčku. Hele, brácha ti jde pomoct. Brácha. Já jsem trošku poklidila. Jenom trošku, protože kluci jako vzhůru, tak do všeho tam bouchají, všechno tam tahali, i ten stativ, co jsem tam měla, tak to Páťa furt tahal. Že jsem jenom poklidila jako linku, umyla jsem jen flašky, dala jsem pračku a začala mě strašně bolet hlava. Takže jsem si udělala čaj, kluci si tady hrajou, pustila jsem jim bébu. A už teď máš budou spát. Doufám, že budou spát jako díl, abych si taky měla trošku odpočinout, protože asi fakt vezmu prášek. Jsem unavená, nevím, jestli na mě něco leze, ale necítím se jako moc dobře. Veď. Pok. Nazdar. Ahoj. Čau. Ty jsi takový usměvavý kluk. Takový usměvavý kluk. Co to je? Kluci měli teď křupky. Ano, to je čajík. Měli kukuřiční křupky. Ani nevím, kolik je hodin. Po 11. No tak za hodinu a půl budou spinkat. Tak snad budou spát dlouho. Fakt jsem dneska úplně nějaká rozbitá. Doufám, že se to trošku zlepší. Kok. Ty pá. No, ty máš čaj. To je brácha, veď. Chvilka nepozornosti. Kdo to udělal? Kluci. To jsou pytlíky na plíny. No, na vaše smradlavý plíny to je. No. Paťuli. Ne.
jo, fakt patamat. Patamat. Že jo. Co děláš s tím závěsem? A kde je brácha? Koukni. Koukni. Kdo tam je? Kdo tam je? Hopi, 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 hopi. Řekni, máma leží. Koukáme. Jo, nejseš na kameře, promiň. Tady, koukej. Už tam seš. Koukáme na televizi. Koukáme na televizi. No, mně už je líp. Takže to je dobrý. Kouká. Matyášku. Nedám ti telefon do ruky. Nech ten závěs. No, kluci se ho kupou spinkat. Já jim uvařím tu květákovku. Ať pak mají obídek. No a uvidíme, co nám přinese dnešní den. Že ano. Uvidíme. Táta. Vlastně můj táta mi pak doveze světýlka. Takže budeme dávat do těch truhlíků světýlka. Takže to bych možná natočila. No a jinak pak půjdu si pro další balíček. Další balíček nám přišel. Au. Takže to ono. Takže tak, veď. Takhle se válíte po mámě. Proč si dáš na mě? Api. To bolí. Paci. Takhle se nedělá paci. Tak, pacičky, táta koupí pacičky. Ježišimarja. Hlavně mě nekousej. Co blbneš? Ježišimarja. Já nejsem žádná prolejzačka. Kluci už jsou vzhůru, tak já tady začínám vařit takovou polivku. Páťa zase tady veze ten stoleček, viď? Kam ho vezeš? No ale ne na mě. Ne, na mámu ne. Táta spí. Tak je veliký. Jo. Tak je veliký. Tak a volá mi kamarádka, že budeme pak ven s kočárkem. Nebo s kočárkama, takhle. Máme taky miminko. Takže se budeme projít. Já půjdu pak pro ten balíček. Já to chci začít trošku dělat, nechám to tady vařit a půjdeme ven. Protože kluci stejně nejedí hned jak vstanou, takže ježišmarja. Máma. Papa. Máma. Ne. Hodě paci. Pacičky, táta koupí pacičky. Táta spí. Paci taky umíš. Matyášku. Mati. Ahoj. Ty jsi takový miláček. Bába. Co ty tady děčíš? Táta šel do krámu. Mama. My jsme teda byli venku, byli jsme tam
dlouho, asi 2 hodinky, 2 hodinky. Viď, prošli jsme se pořádně, byla teda velká zima. Viď. Já teda dovařu tu polívku. Tak akorát přítel musel jít pro smetanu, protože jsem zapomněla koupit smetanu. A rovnou nakoupí i na ty knedlíky a tak. Takže za chvilku je tady táta. Táta? Jo. Nekousej mě! Nekousej mě! Ano, a trochu se mi to nedaří, protože jsme na to sami. Au! Au! Co to děláš tomu tátovi? Ahoj, takže my vám přejeme krásnou středu a my tady máme návštěvu. Kamarád si vybuchlo hlídání, takže jsme se tady ujali, viď, miminka. No, jakoby, myslela jsem si, že ty vlogmasy budu vydávat každý den, nebo prostě, ale já vždycky natočím jako půlku dne. A pak prostě, jak nic neděláme, tak už telefon neberu do ruky. Takže prostě jako vůbec nevím, jak ty vlogmasy budou vypadat a jestli vůbec ještě nějaký budou. No. Já doufám, že budou, protože mě to fakt baví natáčet. Ale ono, když jako víceméně nemáte co natáčet, tak je to takový trapný, že jo. Aby prostě tam bylo jenom, jak si kluci hrajou a tak. Dneska teda budu vařit, tak možná to natočím. Jenže to je prostě, lítám od kluků k vaření a takhle, takže je to celý jako rozházený a tak. No uvidím, co z toho jako vzejde. Ježiš. Lexi, uteč. Ty jsi takový šikovný kluk. A kam lezeš? Nahoru? Ty jsi šikulka. Je také hajáš, jo, koukáš. Na co? Matyášku. Kouk. Ty ho tam volá. Řekni ahoj, já jsem malý Teo. Já jsem malý Teo. Co to tam je? Kouk. Ježiši. Teo bude mít za chvilku 5 měsíců. A můžu vám říct, že je o půl kila lehčí než na špátě. Je to obrovský kluk a šikovnej. Musím říct, že je neskutečně šikovnej, co on všechno už dokáže. To je neskutečný. Viď? Že jo, máma má z něho radost. A teta taky samozřejmě. Už se úplně těším, až prostě kluci s ním budou hrát, budou ho učit ty jejich lumpárny a tak. Oni by se s ním strašně rádi jako hráli. Ale to ještě fakt nejde, protože lezou po něm a tak, takže to úplně nejde. Viď? Kouká. No, miminko nechci. Nechci miminko. To jako mi stačí jenom, když takhle jako pohlídám a jsem z toho na větvi. Ale dokážu si představit, že bych měla jako 3. dítě. Teď ne teda, teď jako rozhodně ne. Že ne. Ne. Kde jsou ty časy? Ty kluci byli takhle malinký. Teda malinký, ty jsi velký, ale jako myslím, jako když jim bylo 5 měsíců. Jasně. Bo. Takhle. Budu celá mokrá, víš to? Budu celá mokrá. To je takový koplíšek.
Ježiši. A kluci koukají na Bébu, protože to úplně milujou. Takže když potřebuji chvilku klid, tak jim pustím Bébu. A je to. Řekni, tak já taky chci koukat na Bébu. Já taky chci koukat. Budeme papat asi. Asi budeme papat, viď? Ty jsi tak malinký. A co vy tady? Co vy tady? Béba, no, Béba. Kam ty lezeš? Pozor na bráchu. Páťo, Páťo, kouk. Je papa. Je papa. Pojď sem. Bla. Ježiš. Stojíš za tím, víš, broučku? Kam to zase suneš? Kam ty to dosáhneš všude? Paťuli, ne. Co to tam je, viď? To jsou věnce. Hajmelí. Ne. Jo. Děkuju. Počkej, dám tady vyspat.